Já se bojím to položit, ty vole, fakt to, ty vole. Fakt to mám položit, třeba to nebude fungovat. Polož to, polož to, polož to. Oooo, co to je, kámo? Ty já nevím, diskokoule se točí. Co? Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další epizodu z našich oblíbených Minecraftových dinosaurů a je tady se mnou jako vždycky Citron. Čau, Citrone. Takže zdar lidi, já vás zdravím, vítejte tady dneska. Přesně tak, dámy a pánové, dneska tady máme takovou halloweenskou epizodu. Upřímně, jediný, co je tady halloweenskýho, je tady ta dekorace, kterou vidíte kolem nás a že tamhle místo lebek všech, který jsme si všimli, tak jsme z nich narychlo, nebo tak jsme je narychlo vyměnili za vlastně dýně se svíčkou prostě, jak se to jmenuje? No, Jack-o'-lantern se to přesně jmenuje. Tak se to jmenuje. Každopádně lidi, budu velice rád za váš like, za váš odběr se zvonečkem, čím víc lajků, tím víc budeme rádi. Minulá epizoda měla krásný počet lajků, proto budu rád, že tady zanecháte třeba takových 8000, uděláte mi tím velkou radost, nejenom mě, i tady Citronovi samozřejmě, když teď brečí, tak musíte ho rozveselit před tím lajkem. Přesně. A v popise videa, jako vždycky, odkaz na merch, jak na Citronův, tak na můj realgeek.cz a když si nás, nebo ne když si nás, ale když si náš merch objednáte, budete patřit do naší gorilí i citronovský rodiny. jo, takhle, do farmy citrónů. Každopádně Citróne, ty jsi tady dělal nějaký nový věci, můžeš divákům říct, co jsi tady dělal novýho a po případě mi to ukázat? No to víš, jo, já tady pro tady mám totiž překvápko, víš, jak jsme se bavili o tom. Doufám, že tady překvápko jako minule, jak jsi na mě udělal ten prank, jo, pokud jste to neviděli, tak se na to podívejte. ne, ale tohle bude podobně příjemný a taky to má něco s fosíliema. Pojď za mnou, možná se ti to maličko kousne, když půjdeš do baráčku, zatím protože... Už? No. Ten barák je prokletý, ale to je na 30 neboj, FPS. Ne, to je něco, co to laguje, ale já to potom odstraním, ale musíš to vidět. Hele, Porty, pojď se, já jsem nejdřív sklad, koukej na to. To vypadá, to vypadá hustě, jak debil! Děkuju, já jsem to dělal právě na streamu, tak teď mě úplně zamrazilo, jak jsi to řekl, děkuju. To je cool. A hele, kde je východ? Pojď se podívat, jak jsme to zatím udělali. To jsem viděl venku, že to je u velociraptorů. To je hustý. No, a oni neprolezou, ale ty můžeš, takže já bych to udělal klidně takhle, můžeš vyjít normálně ven tudy. A jestli je pustíme, to řekneme v průběhu epizody, protože o tom se hlasovalo na streamu. Jo, já jsem právě epizodu komenty ráno, hele. A já ti řeknu, co tam lidi psali, dokonce mě to i překvapilo. Ale zatím nerozhodujeme, jenom řekneme, co tam psali, no povídej. Ano, kde je ta věc, co jsi mi chtěl ukázat, že tady... No tak pojď, tak já ti to ještě ukážu. Porty, ty máš vlastní pokoj! A zase se zastavil fosíliem, a? Jo, co ale jinak... Co gifu? Počkej, já se tam musím prokopat. Musíš. Jo. No počkej, aha, tak to jsem nechtěl. Počkej, sorry, musím to dát zpátky. Tak forčnem, asi radši. Yes. Bez forčnu, ne? Nebo... No, můžeš i bez, to je jedno. Já na to mám forčen, ale tak schválně si z toho dostanu s karabžem, ale spíš bych řekl, že ne. Já jsem jako netěžil primárně, ale chtěl jsem ti to zastavit. No dobře, s karabžem tady nemám a Citron mi udělal pokoj, krásný. A můžeš si odkládat blbosti a koukej, máš tady i svůj meč a máš tady, hele. Kámo, jak jsi to zprovoznil, to je hustý. No, když najdeš nějaký GIF, tak musíš prostě tak dlouho na něj klikat, dokud se ti nerozklikne úplně to prvotní URL, to prostě funguje jediný. Takže jde tam dát jako asi cokoliv, ale je to těžší prostě, no. Já ti to klidně ukážu někdy. No okay, v každém případě, já to chápu. Vypnem to radši, protože to lagovalo. A už to nelaguje, ne, trošku to laguje ještě, abych tak, ji zničil. Ale nevím, jaký byl teďka ten odkaz. No, tak to je jedno, hej, a počkej, furt to laguje, to není asi kvůli tomu. Tak si dej F3A, aby se to načetlo znova, jestli to bude lepší. To není asi kvůli tomu, ale jako, je to lepší, je to lepší. Jo a přesunula se ještě koupelna tady nahoře, tak jestli to je i tím třeba. Ukáž. Jako chybí tady kousek podlahy ještě, ale jinak jako takhle to je. Je zrcadlo. No není, dal jsem ho pryč radši. Hele, já když se koukám směrem do toho, co ne? Počkej, to není tak. Ne? Jo, no, já když koukám směrem sem. Když jsem tady, tak to laguje. Ne, ale ne, tím to taky to není. To může být, tyjo. Tím to taky já nevím. Ne. To se musí odhalit. Tím to není, to je něčím jiným. No každopádně to je jedno, my s tím nebudeme zdržovat. Každopádně Citron, vy to tady asi zvládnete ty mírný záseky, ono to příště bude lepší, my to nějak vyřešíme, dáme tady Optifine, miliardu jiných věcí. Každopádně Citron tady to udělal na streamu u sebe, já jsem to neviděl ten stream, ale když teď vidím na ten výsledek, tak to muselo být úžasný, protože to vypadá úplně famózně. No lidi i radili a podporovali, takže stálo to za to. Ještě máme teda tree farmu nově, ale to asi vidět nemusíš, jako na stromy.
OK, já se na ní když tak podívám, ale hele, napadla mě jenom jedna věc, aby to tady bylo víc takový prokouknutý. Mě se to líbí takhle, jako to vůbec žádná. A co kdybychom zničili ty sloupy? Zkus to. Tyhle ty. Já ti to nechci ničit, když to tady stavil. Ne, zkus to. Víš co, že by to bylo takový lepší. Jo, tak jako nemusí to být, no, může to být takhle klidně. A potom se může dát něco doprostřed místo toho, třeba sklo a nějaký bazének pod to, nebo něco. No, něco by se tady mohlo dát, nebo to nechat klidně i takhle, jest to líbí takhle. Víš, že ono chybí světlo, jak vidíš, no. To je pravda, no, tak teda, že tam dát světlo, nebo... Já, no, oni tam byly ty lepky, ale tak můžou se tam dát ty dýně klidně. Teďko, no, můžeme dát takhle to. Bum. Jo, tak to dej zatím tak, no. Bum. Yes, tak. Zatím to nech takhle, aby to bylo osvětlené. Víš, co, nechtěl bych tu creepera. No hele, každopádně Citrone, co dneska budeme dělat tady v té epizodě? Já vím. Já jsem připravil, že ty máš svůj plán, ale připravil jsem nějaký dinosaury do čestky, takže budeme spawnovat nový a jeden je takový, kterýho jsme ještě neměli. Opravdu? No jasně, jeden tady je, kterýho jsme ještě neměli, máš to tady dole v čestce. Tak jako takhle, radili ti to určitě diváci, takže vím, že oni se nepletou, málo kdy se pletou, jako kor ve velkém množství. Já si myslím fakt, že tohle jsme ještě neměli. Myslíš to, já s Tygasaura jsme měli? Ne, třetí, nebo čtvrtý. No, počkej. Pteranodon. To jsme neměli? Já nevím o tom. Když jsme ho měli a zdrhnul nám, ne? No tak jsme ho měli a zdrhnul nám a tím pádem ho nemáme, Cípnul. Hej, tak dobrý, Pteranodon dobrý, ale kam ho dáme? No, já bych to dal do toho nového výběhu všechno nějak. Ale můžeme to dát do toho vzadu? Jo, počkej, ale ty jsi chtěl vlastně spojovat tam ty výběhy tam na kopci. To jsem chtěl, to jsem ještě dámy a pánové neříkal. Já jsem chtěl právě tamhle spojit ten výběh. Tady ty všechny výběhy, tady ty čtyři. A udělat z toho jeden větší. Z toho důvodu, že podle mě by to vypadalo líp, to je jedna věc. A nebo bych zatím spojil jenom tady ty dva. Dobře, tak jo. Ale hele, počkej, ještě... já musím přijít na jednu věc, já si u sebe nechám to vejce toho Pteranodona, nechám ho vylíhnout. No, to můžeš klidně. A jelikož teďkon se to trošku kouše, tak já jdu zjistit, proč se to kouše. To musí mít nějaký důvod totiž, protože mě přijde divný. Že jenom jedním směrem, veď, když koukáš. Jo, ono, ale ne jedním směrem, ale když koukám přímo do baráku, protože já se otočím zpátky takhle k baráku. A laguje to, počkej, já to jdu zjistit, já jsem takový detektor. Detektor, já si zkusím dát minčanku, jestli to pomůže načíst. Počkej. Ne, taky, když kouknu na barák prostě, něco tam je zlýho. Jo, já se jdu podívat taky, co jsem tam dal, to je normálně detektivka. To je divný, jo a lidi, určitě vydržte do konce téhleté epizody, protože jsme si četli něco o bossovi velkým, kterýho můžeme tady porazit, aby jsme z něj dostali Scarab Jammy. Takže určitě vydržte. Ale to je tady čistama, asi. Myslíš, že to dělají ty čestky? Podle mě to dělají ty čestky. No ale nedělá to, když se koukneš na tuhle stranu přece. No jo, ale protože jich je tady hodně spíš, asi si myslím. No tak tady je stejný počet na druhé straně, počkej, ale jinak ti věřím. I tak je to takový divný. A není to prostě těma armor standama třeba? Není to lepší teďka? Ne, vůbec, furt stejný. Tak já to vrátím zpátky. A nebo, tady tu chicken essence. To může být jako jiným, to je blbost. Já jsem nechal otevřený. No já nevím právě, já jako fakt si neumím představit, co za jednu jedinou věc tady v tom skladu, ale lidi by nám to mohli napsat, co si myslí, že to dělá. Přesně tak, ale jakoby podle všeho, co vidím, tak to je něco tady rozhodně. Protože já když se podívám třeba ale jakoby směrem dobrý, takhle, ne? Když se podívám směrem takhle, tak nic. A když se podívám směrem takhle, tak už to klesá. A když půjdu dál a kouknu se na to na celý, tak už to je 30. Jo. Víš co? No, ty jo, tak já nevím, takže by tady byla taky nastavená nějak telka blbě, no to ne. To nevím. Ale jenom tady, když koukám takhle, tak nic. Když jsem takhle, tak taky nic. Takhle taky v pohodě. Pohoda? Ty detektore, ty jo, nekoukám tam v pohodě. A nemůže to být třeba touhle miskou pro psy, ale ta už tady je dlouho. Ne, tím to není, to je něco tady, to je prostě něco tady. A buď je to tím, že tady je fakt hodně těch čestek, jasně. Čestek a všeho. A nebo že tady je nějaká konkrétní věc, která tady dělá bordel. Tak jo, tak to nám lidi určitě napište, co to je, ale hlavně, že to jde líp než minule celkově, ten server. Yes. To je důležité, že to jsme vychytali a můžeme jít normálně kopat a stavět něco. A spawnovat nový dinouše. Hele, já jdu vyzkoušet, že to nahoru není tímhle. Nenič ty čestky, prosím. Ne, já je neničím, já je neničím. Dobře, to doufám, protože to nechci dělat znova. Já jsem trpěl. Není to tím. Není. I když... Ne, není, je to úplně stejný. Nevím, čím to je, ale teď to řešit nebudeme. Vy nám lidi napište do komentářů, čím to může být.
A nikdy, počkej, ale když odstraníš... Co? Počkat, Citron se seklo. Cože? Citrone? Pane Citron, co jsi říkal? Tak je to lepší. Když odstraním co? Když odstraníš všechno z poliček, koukej, tak je to lepší. No není, furt je to stejný, se na to podívám jako celek. Fakt, tak mně to přijde, jo. Že to teda je lepší. No tak každý to máme asi jinak. Ne, to je nějaký divný, no to je jedno, každopádně já tam... Ty jsi sebral ty. Jo. No dobrý, hele, teď na to kašleme lidi, jdeme se teda vrhnout na to, co jsme dneska chtěli dělat. Já bych někam spavnul, toho Pteranodona. Určitě. A dáme mu něco... No tak bylo by dobrý, aby to mělo střechu, takže já bych to dal asi k tým Gallimimusům buď, anebo můžeme udělat nějaký výběh se střechou, že bychom počkej, ten jeden vzadu je volnej, takže bychom mu dodělali střechu. No, to tedy můžeme asi. Tak jo, tak já jdu sehnat nějaký stone pool bloky a ty zatím můžeš začít spojovat tam ty výběhy. No počkej, on je sice volnej, ale tady je problém takovej, že tady je ta farma na ty slimy. A tak to může být ten vpravo, tam teďka nic není. Jo, tam taky nic není, tak okej. Tak může být tam. Mám ho tam zatím dát spavnout? Jasně, rovnou ho tam spavní, okay. On to bude trvat, než se vylíhne. Tak já se kouknu. 2% tam jsou, nádhera, super, skvělý. Tak už tam jdu se stone blokama a už jdu i s iron barama. Počkej, já si tady udělal takovou blbost, musím opravit. Tak, tady máš, můžeš pak začít spojovat, jestli chceš. Podal jsme iron bary a iron bloky? Jenom bary. Tak bary stačí zatím, v pohodě. Já tady za mnou běží. Tak, děkuji ti za iron bary, já to jdu spojit. Běž, já zatím udělám nějak střechu, ale nevím ještě jak vysoko. T-Rex tady kouká na toho vedle, já doufám, že ho nechci zabít nebo něco. Snad ne. Jako já nevím, já bych nechtěl nějaký neumyslný fight. Taky ne, no. Lidi, kdo si myslíte, že by vyhrál? Spinosaur nebo T-Rex? Podle mě T-Rex. Já nevím, který byl větší reálně. Oni žili určitě nějak mimo sebe, bez tak. Podle mě T-Rex by vyhrál. Upřímně. A víš, k čemu Spinosaurovi slouží ta ploutev na zádech? On plaval. Taky asi, ale je to myslím na termoregulaci, že vlastně když mu je moc horko, tak to nahrne do té ploutve a pak když fouká vítr, že jo, tak se mu toto, anebo voda, že jo, yes. Třeba teče, tak se mu to odreguluje. Tak to víš, to ti někdo napsal, nebo to víš prostě? No to nějak jako vím, že to takhle měli ty ještěři, že? Tak ono, jaký jiný důvod to je? Vem si, že proč bys sakra měl ploutev, do který tě někdo může kousnout, to je úplná blbost. Tak teď by vysvětli, proč mají lidi mozek, když ho polovina nepoužívá. No to je to samý, lidi tě do něj můžou kousnout. Nemějte mozek, když ho nepoužíváte. A nebo radši, když ho máte, jak ho používejte. No jo. Tak, dobrý. Teď to asi můžu už spojit, hádám. Tak spojuj. Já se snažím nekoukat na ten barák, abys to nelagoval, jak čujem do země, když jdu před ním. Tak hlavně jsi našel způsob. A nejčím to, jako, je to něco v tom skladu. Buď je to velký seskupení těch čestek, což doufám, že není. To ne, to předělával, jasně, no. No. Já nevím. Dej ze mě toho slima, jestli ho mám na hlavě. Já ho nevidím, jo, máš ho na hlavě. Já se portnu na tebe a sundejme ho, prosím, já ho nevidím. Au, teď ho mám na hlavě, já! Prašť mě, dobrý, už dobrý, já to mám dobrý. Ne, nemáš. No teď už ne, protože jsem ho zabil ze sebe. Jsi hrdina. Já třeba 5 jich zabiju a toho 6 už nevidím. Tak, ono teďkom prší, když můžeš dál otekli, nice. Měj jsem tě předběh. Jo, ten T-Rex, no co se to děje? To jsem neviděl ještě. On se bojí, asi ho nedržíme. Víš co, on k němu furt chodil, furt dělal frajera, teď když vidí, že to tady bortíme, tak nic, dobrý, furt dělal. Jo. Já už dělal frajera, zase teď tě slyšel. A jen ještě na tebe řve, co to kecáš? Nejasný. Mám zničit i ty stone bloky nahoře? Asi jo. To zničím sám, ale můžeš, dobrý. Ono se tam potom může udělat most z ně třeba, víš co, že bysme jako na ně koukali. Mě to napadlo, ale já bych teď udělal takhle, to nekomplikuje bezbytečně. Však jo, a oni by ten most mohli taky ničit, tak nechci to zažít. No jasně. Slyšíš ty vášky dole? Slyším právě. No, tak se tam pak pojď podívat, máme jich asi 6 novejch. Mě to slyšet, že jich tam je hodně. No jo, to jsou lidi ze streamu, no. Pojmenoval si je? No jo, ale ne name tagama, to nemáme. Jasný jo. To nejde, bohužel, jeden jediný máme. To je velký luxus. Jo.
Tak. Pomáhám, pomáhám. Tak hotovo. Yes, tak já ještě tady doplním jenom tady. Nefajtěj. Sleduje. Sleduje dobře, třeba čeká, jestli koukneš jinam. Ne, nefajtěj. Ukazuju mu zadek, snad se nedou pářit, tyhle, to bylo hodně divný, co by z toho vylezlo. To jo, teda. Já ještě nahradím tu hlínu tady. Mhm. Ať to zaroste. Je to jsem nevěděl a, ani, že na... Už je tady, Pteranodon. Jo. Jop. A mě zajímá, jestli to bude tvůj nebo můj, asi tvůj bude, hádám. Ne, je můj, je můj. Dobrý, dobrý, tak jo. Hele, nezabije se ostrop, on podle mě bude vysoký 3 bloky a má to jenom 2,5. Myslíš, že to, že bude 3 bloky? No když tak tím to lidi napište, jako oni se nemůžou zabít takhle podle mě, ale když tak nám to napište lidi, já bych to nechal klidně takhle a když tak nám to napište, protože do další epizody jako nestihne vyrůst jakoby tak, aby byl nejvyšší, co může no, být, že jo? Taky bych to takhle nechal a když tak bych mu to klidně dal o blok nižší, že by ten výběh byl aspoň zajímavý. Jakože víš co, bychom to normálně snížili a dali sem schody. A to je dobrý, to není špatný nápad. Já začnu ničit tady odsaď. Tak jo, tak to celý takhle skopem o jeden blok. On to bude mít jako takový hnízdo prostě. Yes, yes, yes. To je pravda, to je chytrý. Tak ale akorát... Ale už z toho má prolizačky. Má prolizačky, už ho to baví, jo? Jo. Tak dobrý, jak hlavně, že je spokojený. Jsme dlouho nespawnovali takhle jako dinosaury třeba nějaký jako ženový. Nespavnovali, no, to je pravda, jsme neříkali, to si tam právě na začátku epizody říkal, že jsme mohli nějakýho spavnout, já jsem jenom souhlasil. No, si tak... mi nezbývalo. Já jenom, musíš to udělat. A já, a tak jo, co mám dělat? To prostě porty, my děláme Minecraft dinosaury, musíme občas spavnout nějaký dinosaury. A tak lidi jsou spokojený. Jo, to čo, čochni, já taky. Akorát se to blbě občas připravuje, protože ti furt padají ty samý dinosauři. To chápu a hlavně ještě mě, hlavně upřímně nejvíc štve a obtěžuje to, že se to seká směrem na ten barák. Já a to je věc prostě, která víš co, my bychom jí přetrpěli, kdyby to video se nahrálo bez lagu a nám bys to lagovalo, tak já bych to přežil, mě by to nevadilo. Ale víš, že to v tom video, videu no. Bude zalagovaný, tak je to blbý, víš co. Ale mě to je třeba fakt minimálně ten rozdíl. Ne, a tak mě to jede na 60 a pak mi to z ničeho nic jede na 30. Tak to není ještě hrozný, kdyby to bylo 20, tak už je to blbý. No, klesá to právě na 27, 26, víš, jakože to má fakt jako dropy potom. Jo. Že jenom prostě, tam nejde o to, že to potom jde na 30, tam jde o to, že tam je prostě vidět ten zásek. Jak to klesne. No, má to pěkný, ne, takhle. Jo, v pohodě, feeder bych nechal takhle. Já jsem mu chtěl jako původně nechat trávu, ale tohle je asi dobrý. Mně taky napadlo nechat trávu, ale takhle to je fajn, to je pravda, takhle to je hustý. Takový futuristický výběh. Ne, nech to takhle. A že bychom to nechali jenom kolem těch květináčů a po okraji. Pak to já bych to nechal takhle, jestli to líbí takhle právě. Dobře, tak jo, tak jo. Ono to vypadá tak futuristicky, že by to mohlo být v nějaký laboratoři někde. Dobře, tak jo, tak to tak necháme, to máme teda. Tam ty výběhy jsou taky spojený. A co ještě? Jo, ještě to přece. Jsme chtěli spomínout nějaký ty dinosaury do tamtoho výběhu. Yes, tak jdeme na to. Takhle, tohle tady zaroste zatím. Já tak zatím pro ně běž. Já doufám, že někdo z vás přijde na to, jak mám sakra ty lagy odstranit, jako. Už je lepší počítač. No jasně, no ale jako tím to není, ty vole. Ale někdo to určitě napíše. Ne, asi. Když to dotečlo, tak to nebude ono. Už je lepší počítač. Titon. Dobře, tak jo. Můžete napsat lidi, kupte lepší počítač. Tak já už tam jedu, už mám všechny vejce, všechny. Aha, počkej, já vzal 2 velociraptory. No, já ještě něco vezmu. Jinak, když jsou těch velociraptorů. No. Já jsem četl komenty. Čekal jsem, že nám lidi napíšou, ať je buď necháme, anebo ať je přeneseme jinam, ale hodně z nich, až většina, fakt jako bylo vidět, že víc lidí to psalo, že tak aspoň 70% lidí psalo, ať je pustíme na svobodu. No, já jsem se ptal na streamu a hlasovali jsme 1, 2 normálně a taky většina lidí chtěla, ať je pustíme a snad jenom pár chtělo, ať si je necháme zavřený. Takže já bych je pustil jako. Tak jo, tak ten výběh s kopem získáme tím aspoň místo a můžeme tam, nebo je pustíme jenom a výběh necháme na něco jiného. Yes, hele počkej, on každý, nebyl náhodou vždycky triceratops? Ne, tohle je holka. Jo, to je holka. Já si myslím, že to je holka tohle. Nechoď k vodě, Liopleurodon. On by to chtěl nějak jakoby ohraničit. No to jo, proti vlhcům. No, proti mně, hele, tak já tady hodím všechny. Jo, hodím jasný. Hodím tady. Stegosaura, hodím tady.
Therizinosaurus a hodím tady Velociraptora. Bang. A ještě jednoho Velociraptora jsem chodil hodit. Hele, tak já bych teď klidně ty Velociraptory šel pustit. Co ty na to? No jasně, určitě běž, ale já tady budu hlídat vajíčka. Budeš je hlídat? No jasný, teď musí tady být nějaký ten, ne, rodič. To ano, to ano. Kolik jsi mi tam dal vajíček? 4. Ježišmarja, to byl matka z povolání. Počkej, ono mi to nechce, to nechce jet. To nepojede, jeď! Si to tam dát. Počkej. Ne, ne! Co? Dobrý, počkej, jdu si pro jiný vozejk. Tady ještě jeden byl. Já vím, že tady ještě jeden je, proto si pro něj jdu. Jo, hoď. Tady máš. Děkuji. Porty, musíš to položit na ty koleje, víš? Já to vím, já to položil, ale ono se to prostě tam dostalo, blbě, to je jedno. Jo, teď v pohodě. Dobrý, už jedu, uuu, čau citrone, měj se. Jo, jedeš. Když teďko budem směrem na barák, tak se to nelaguje. Tak dobrý. Nelaguje, furt ne. No, kdy to přijde, to počítávání. Furt ne. A už, ne, dobrý. Teď už podle mě, teď to přijde. A teď už to přišlo. A už je to tady. Dobrý. Tak, já jdu pustit ty Velociraptory. Jo, vajíčka zatím v pohodě. Půjdu přes barák, přes nejvíce zalagovanou část v tomto světě. Ale ty jsi odvážný a ty to zvládneš. Přesně tak. Já ten barák můžu odbouknout dynamitem, jestli chceš. Čím to může ale být, jako by mě zajímalo. Jestli to není třeba tím, jestli to není třeba... No, prostě zrubem ty telky a nábytek z Mr. Crayfish toho furniture modu. Protože když to dělalo zrcadlo, tak to můžou dělat i ostatní. No jo, ale zrcadlo to dělalo, protože zrcadlo je zrcadlo, že? Ve hře, no jasně, no a tak třeba to ty telky dělají nějak jako na pozadí. Když na to koukám zblízka, tak je to v pohodě. Vem si, že tam ty televize máme už 3 nebo 4. Když na to koukám zblízka, tak to je v pohodě právě. To je úplně v klidu. Ale jakmile, počkej, když koukám dolů, tak pohoda. Když koukám nahoru. Že by tam byla jeskyně třeba, ve který zombíci tancují na dubstep, jako pohoda. Hele, už se líhnou. Jo? Hele, je to prostě kombinací všeho toho, co je tady kolem. Líh. Toho je hodně, tím to je. Asi jo. Je to tím, no a to je blbý, ono to vypadá fakt hezky. To je krásný dům, kam nebem chodit. Ne asi. Jo, už jsou tady maličtí. Tak. Pojďte. Pojďte ven. Tačí jim jenom otevřít. Máte svobodu. Ne, víš, jsem to tady zničil trošku, ať jako fakt vyběhnou jako ve smyčkách. Úplně ty lidi jenom, jo, těším se na epické pouštění a pak porty jen otevře dveře. A ty velcí raptoři zůstanou tam, kde jsou. Víš, je vtipný, že oni spějí všichni. A Leopleurodon zabil 2 velociraptory. Dělejte! Fakt? Jo. A tak velociraptoři jsou, těch tady je hodně, to nevadí. Já tady udělám radši zábradlí. Už by to chtělo. Jak někdo umře, tak už běhá. Se to řeší. Pod za mnou běhá. Jdeš pryč. Vypadni, máš volnej výběh, vypadni. Kámo, co se stalo? Co? Kámo, what? Co? Já jsem mu nakrmil a ono to nějak vybouchlo. Jo, on vybouchl. Počkej, jako že jsem... What? A nedal jsi mu tu chicken essence? Nedal. Já mu dával najíst a ono to udělalo... A prostě, whata, co to bylo? To jsem nepochopil. To nevím, hele. Já jsem se jakoby nestal jeho tím, jakoby jeho... Jak bych to řekl? Koho jsi to krmil? Majitelem? Velociraptora. Tak zkontroluj, jestli jsi se tím jakoby třeba neochočil nějak. No, on je ochočený jako mnou, ale jestli už nebyl ochočený mnou. No on ale nemusel být, protože oni si dělají mladý, že jo, takže mohl být neochočený. To je pravda, to asi byl. Jinak jestli chceš, tak se sem portni, vem sebou vozejk nějaký, dáme závody zpátky a já tady mám ještě jedno na spounutí zvíře. Ok, hele, já se jdu vyspat jenom. Nebo počkej, ono teď bude ráno. Já bych nechtěl přijít o to, jak budu vyběhávat ven, víš. Jo takhle, dobře, tak jo, tak já půjdu za tebou. Vezmu tady vozíček. Schválně asi je to, jestli budeme takhle směrem dolů. Hele. To schovanej, parchem. Aha, není vozíček. Dejte, utečte, máte volno. Halo, volno, utečte. No mě nechtějí, jim to tady vyhovuje. Začalo pršet. Jak to zničil celý ten výběh teďkon? Co ty na to?
No jenom tenhle růžek, není to úplně celý, můžeme to ještě opravit někdy. Okay, okay. Nebo to chceš jako dát... A tak jo, tak dobře, tak skopeme jenom ty bambusové ploty a ty sleby nahoře. To dole nech, prosím. Dobře. Protože to bude vypadat pěkně, to bude jak nějaký mini náměstíčko. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Jako já bych to tady nechal jenom pro ten design jakoby už. A nebo jenom tady tu stěnu. Že tam jak, že bych to udělal teďkon takhle, jak tam seš ty u toho, tak tam už bych to třeba nechal. A jo. To úplně stejně skopal tady z té strany. Můžeš, jo, takhle. Oni nechtějí, co jim je. Víš, to skopej fakt jenom tam, kde byla ta branka předtím. A takhle bych to nechal u sebe. Jo. Jo, já jsem pro akorát to dát až na tu úroveň, až sem. Bych to dal já teda. Jo? Jo, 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 ty schody klidně dej, taky ještě je, pryč. Sakra. Ne, to jsme když možná ne. Takhle, počkej. Jenom na tuhle tu úroveň. Je, už jdou pryč, už jdou pryč. Nazdar. Tak a já jdu skopat, tohle taky skopem. Můžete odejít, běžte. Oni jdou za mnou. Co jim je? Nevím. Čekaj, já musím odvíst, jako správná máma, pojďte. To dělají správný mámy. Jeden. Já nejkliknu, co dělá speciálního. On je jo, co? No vidíš to. Některý budou moje, no. Tak já počkám, až to tady zaroste, možná to urychlím silktačem. Oni nejdou. Ještě, že už máme silktač, to by bylo na prášky čekat na tu trávu. Jo, no. Počkáme na desiltač, už zničí ta tráva. No jasný, můžeš si vzít grass block. Nice. Ale tak to nepotřebujeme k ničemu, že jo, tak chápu, že o tom nepřemýšlíš. No, tak co s nima, s velociraptorama? Nech je tady normálně pobíhat. Když tak je posadíme, kdyby za náma moc dolejzali. No, já myslím, že docela pěkná změna, jako. Jakoby jo, ale mě furt trápí ty lagy, fakt jako hodně. No jo, tak s tím ti neporadím. To mě jako mrzí docela, no. Portoslave, to ti nepovím. Mm. Zajímá, čím to může být. Jak jsi nechal otevřeno do domu. Je to záhada. Je to jedna velká záhada. To byl ten jurský park, ten GIF. Třeba když to restartneš, tak to tam vůbec nebude. Myslíš? Já nevím, tak třeba to fakt dělal ten GIF. Ale dávalo by to možná smysl. Chci zkusit restartnout, že bychom to jako vyzkoušeli? Aspoň by lidi viděli, že se snažíme, víš jako. Ok, dobře, já to restartnu. Tak jo. Dobře, jsme zpátky, jak si můžete všimnout. Furt to laguje a musíte být prostě tady tím, jako nelaguje to, jako jest to seká, ale prostě má to snížení FPS, je takový zpomalený. Já koukal na to video, v tom videu to zase není tak hrozný, ale chápete. Napište, chce, jestli chce pro vás i pro sebe ten nejlepší komfort, který si můžeme dovolit zasloužit, nevím, jak bych to měl říct. Každopádně lidi, to jsem neřekl na začátku epizody, je to velká chyba. Někdo nám psal do komentářů, mě to někdo psal i do zprávy na Instagramu, tím to zdravím holčinu, myslím, že to byla holčina, která mi to psala. Tady v Nedru normálně jsou ty lodě, jak jste mohli vidět. A ty lodě mají na sobě takovou tu sochu, která nejde zničit. My jsme tam byli už nějaký dvě epizody, nějak jsme se tam kolem toho vole pohybovali, ale nešlo to zničit, chvíli tu sochu domů, ale prostě to nešlo. No! Ale když kolem té sochy uděláme jakýsi redstone obvod, tak nás to portne k bossovi. A toho bose, když zabijeme, tak by nám z něj měly padnout takový hodiny, který patří do, já vám to hned ukážu, do stroje času, který je tady. A kraftí se ten stroj času normálně ze třech scrap gemů, no ale my až někdy možná budeme mít tady ten stroj času. Tak potom dostaneme takovou hlavní součástku, kterou dáme sem nahoru a ten stroj času bude fungovat. Mhm, to zní dobře. Já bych se klidně zkusil do toho takhle podívat, Citrone, co ty na to? Dobře, dobře, tak jo, tak dojdeme k nějaký lodi, já už jsem nabral sebou redstone a ty figurky, protože jsem se na Wikipedii koukal, jak se to staví ten portál. Yes. A nemělo by to být těžký. Jo kámo, jinak, já ti ukážu ještě jednu věc, nejdřív. Aha.
Já se ještě rychle lidi portnu zpátky. Pořád Citronovi ukážu úžasnou věc. Já nevím, jak se dělá ten redstone obvod, ale zjistím to jenom pomocí jedné věci. Já to již tak vím, ale povídej. Ukážu ti, co víš? Jak se dělá ten obvod u toho, u té soky? Jo, to sice jo, ale hele, ono, já se kouknu sem dovnitř. Jestli to náhodou tady není. Tady to není. Co hledáš? Tady to taky není. A co hledáš? Prosím tě, já potřebuju, kde jsou fosíly a tak dále. Pravo vzadu, tady vlevo vzadu, jo. Já, pro mě to bylo vpravo. Máš nějaký obrazy ještě? Minimum, fakt jenom. Jako já jsem je dal na stěny, jak vidíš. No jako jsou tam, jsou vpravo, takhle, tady, v tom tablety dva. Fakt? Jo? Ale jenom dva. To stačí, hele. Čekaj, já to zkusím najít. Jo, on to tam je na nějakým obraze, jo? Ono tam právě, že na nějakým je, no, právě přesně ta socha. A jo, teď tady jsou ty sochy, to celou dobu je ta socha, já jsem si myslel, že to je nějaký Anubis. Počkej, tady ta socha byla teďko, jak jste mohli vidět, ale je tady vyloženě ten, je tady vyloženě jedna... No tady jich je hodně těch obrázků, tak jestli to tady nemáš náhodou. No to sice náhodou. Jo, ale je tady vyloženě jeden obrázek, se krát jdu pokládat někam, kde nemám jenom 30 FPS, ty vole. Tam to třeba můžu pokládat. Počkej, že by... Tady? Ne, to není ono. Počkej. A ty tam máš jako obrázek přímo toho redstone obvodu, jo? Jo, je tam vyloženě ten redstone obvod. Ne, to je nějaký duch. No počkej, vím, že tam je někde, já to viděl někdy na Wikipedii, právě není nějaký Minecraftový. Tady to je, pojď sem. Počkej, už se to od... Jo, už to vidím, ten obvod. A funguje to takhle, ten obvod, má to být takhle. Jo, to je ono, ano, je to takhle ono? Se to... Jo, tak se to má fakt položit. Hustý, tak tady to lidi normálně nám fakt jakoby ukazuje, jak máme dát kolem té sochy ten obvod. A tady je vidět, že to je přesně ta socha hlavně. A ještě nad tím máš tu loď. Ty se koupí ten obraz. Ten jo, jo. Já to nechám tady. Nech. A jelikož to takhle můžeme dělat, tak já bych klidně potom udělal nějaký klidně muzeum. Jo. Pro. A tam bych dal všechny kosti dinosaurů, úplně všech, který můžeme. Aha. No já bych tam dal i k ním názvy. No. Kdyby se to poznali. No a dal bych tam i ty obrazy. Jo, to by bylo super, akorát okay. Se musí postavit nějaká velká budova na to, že jo? Nebo to udělat v podzemí. Nebo hele, no. Tak já se portnu. Portni. Já už jsem portlej, tak můžeš se taky portnout. To je úžasný, jak se to v tom pekle nelaguje. Budem bydlet v pekle. Ne, asi budem pekel. Ale to půjde od nový verze Minecraftu docela dobře, protože se tady mají přidat nějaký biomy. Nice, tak to je cool. Tak jo, hele, tak můžu to zkusit. Daj, pojď. Tak koukej, nejdřív dáš redstone takhle směrem ven a teď můžeš použít jakoukoliv tu ancient figurku. 1, 2, 3, já se bojím to ty položit, vole, ty vole, fakt to mám položit, třeba pojď, to nebude pojď, fungovat. Polož to. Oh, co to je, kámo? Ty já nevím, disco koule se točí. Co, to je hustý jak debil. Aha, no, au. Do prčic, tohle věci. No ale fakt všechny věci. To není vtipný. Já se směju, to je super. Tak. Co tak já tam sebe, co jsi u sebe za věci? No všechny ty vojenčantované věci. Ale tak já mám, jestli chceš třeba, nevím, mám silktáč, mám efficiency 4. Jo dobrý, já jsem měl naštěstí, neměl jsem svůj luk, tak dobrý. Dobrý, ježíši kámo. To obnovíme. Počkej, já se portnu na tebe. Portni se, ale udělal jsi tady portál, koukej. A jo, vidíš to, takový malej. Hej, to bylo mega hustý, tady musí být víc takovýchhle hustých věcí. O kterých ještě nevíme, viď? Přesně tak, ale oni ani na Wikipedii mi přijde, že nejsou. Některý. Počkej, hele, ale tam je možný, že bude ten boss, já tam nechci jít bez vybavení. Tak ale aspoň se podíváš, že tam je, víš co, my ho dneska dobře. Nechceme zabít, nebo chceme? Ne, počkáme, já bych fakt počkal, musíme se vybavit. Možná nám bude čestá tam scarab jam nějaký nebo něco. Jo, čemu to jako lupnem jenom. Au? Tma? Porty? Umí... What? Vypadl jsi ze světa. No. Jo, takže buď jsme spadli do nějaký jámy šakalů, anebo to prostě není v téhle verzi. Proč nás to spavnulo tady? Protože jsem přesouval postele a ještě postele, jsme mít nespali. Postele, to je pravda. Počkej, no what? Počkej, ale ty jsi taky přišel o věci. No přišel, ale tak to se dá dělat. Tak já si myslím, že teda, neštěstí to máme ale zálohovaný. Jako máme to zálohovaný, ale já bych sem šel klidně podívat znova, protože já si myslím, že buď to je portál,
který nikam zrovna nevede. A nebo nevím, jako jak si mám představit, že co to bylo. Já nevím, třeba se to fakt jako nevygenerovalo, ten Anubis, nebo jak se má jmenovat. No, já právě nevím. Já se tam jdu ještě jednou podívat, bych tam šel znova. Klidně i bez věcí bych tam šel. Mrkni na to, no. Šel bych tam znova. A hele, já jsem měl takový nutkání říct tobě pro jistotu, že hele, běž tam, Citroné, protože je možný, že mě to zabije a přijde fakt o všechny věci. Hele, tak v pohodě, ale jsou to jako věci, které se nezná obnovit, takže v chillu. Jo, a jinak se jmenuje Anu, ten boss, a má nás to portnout do Anuova hradu. Jenom Anu se jmenuje? Anu, jenom Anu, volím. Já jsem viděl, že se jmenuje jinak ten boss trochu. Ne Anubis, ale něco jiného trochu. Tak třeba to je zkrátka, jako ty seš Porty Kong, tak ty celou dobu seš Portislav a říkáme ti Kongu. Tak to je taky možné. Hele, tak já se teda portnu sem k té soše. Tady je ten portál, ale já nevím, jak tam... Au, sakra. Ne, nebude líp. Co nebude líp? No, víš co, Anu bude líp, tak Anu nebude líp. Tady ne zrovna, protože tady přijdeš o věci. Jsem tam. Jo, já se na tebe nemůžu portnout, protože to je jiná dimenze, no. No a ne, prostě. Tak to jedině rychle si tam třeba hodit gamemode a jenom to prolítnout, ale já si myslím fakt, tam že... Tam je tma, tam je prostě tma, tam je černo, tam je tma. Já si myslím, že to je spíš jakoby o náhodě. Jo, že třeba jiný portál. No jasný, na jiný lodi. Třeba musíme zkusit jinou loď, podle mě. Tak to budeme chodit příště bez věcí. No to jakoby jo, že vždycky jeden z nás bude bez věcí a ten druhej bude... To aktivuje. Ten druhý to aktivuje, správně. No a každopádně já se teďkom přijdu jak na začátku tady té série, protože tady běhám absolutně bez věcí. Je hele, Velociraptor tady hezky leží, tady je lama, nám utekla lama, ty jsi ji pustil? No co už dávno nám utekly. Jo, aha, jsem se ani nevšiml. Já bych to v každém případě, tohleto, nechal na příště, protože můžeme... Teď se to laglo. ...z to lodí a třeba příště porazit. Ještě jednou, Citroné, prosím. Citroné. No už, dobrý. Ještě jednou, prosím. Že bych to nechal jako na příště a že můžeme klidně otestovat i 5-6 těch portálů, protože jsme našli dost lodí, že jo? No, jakoby těch lodí tam je hodně, to je pravda. A já si ale taky myslím, že by to pro dnešek mohlo být všechno. Dámy a pánové, my doufáme, že se vám dnešní docela netradiční, řekl bych, epizoda z Minecraft Dinosaurů líbila, protože, no, sami jste viděli, co se stalo, sami jste viděli, co to bylo za fail, a musíme nějakým způsobem vyřešit ty nízký FPS v tom domě. Každopádně já budu velice rád za váš palec nahoru, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na Citronův kanál, máte tam i odkaz na merch, taky budu rád za odběr, za zvoneček. Když se podíváte na ostatní videa, my se na vás budeme těšit u dalšího videa. A zatím čus. Mějte se lidi a užijte si Halloween nebo cokoliv jiného, co slavíte. Čau, čau. Yes, čau.